Karec Bombeří. Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady mám ty nalakované díly z minula a přivezl jsem si nějaké díly, které jsem v průběhu týdne se dali jakože leštit doma. Jo, normálně vrtačkou nebo takhle, takže vlastně rozleštěný chromy, ty pružiny a takový. To vám za malou chvilku ukážu. Ještě jsem koupil jednu super věc, ve které pak na té babetě budu jezdit, to vám taky ukážu. Takže teďka jdu vytáhnout všechny ty díly na slunko, zkontroluji, jak to dopadlo, zkontroluji, jestli je všechno OK. Začnu skládat takové ty věci jako vidlice, rám z vidlicí, štítek a takové, prostě začnu to skládat dohromady. Ukážu vám ještě ty chromy a to, co jsem koupil. A dáme se rovnou do toho. Já vám to dám takhle. Tady jsou potom ty nalakovaný, už měl blbosti, připravený hliníky a chromy a takové ty věci. Mám to takhle zabalený, aby se to nepodrbalo. Jo, takže toto jsou třeba pružiny, toto je třeba pružina na přední vidlici, tu budu teď potřebovat. Takže takových chromových věcí se dělali. Pak třeba se stáčel a renovoval úzovka, dá se říct, tachometr. Aby jakože to jelo od nuly prostě, že jo, protože jsem to chtěl od nuly, když dělám úplně novou, takže tady máme, ještě se tam dodala vlaječka, jo, taková blbost. A je od nuly, je tam natočeno 100 metrů, jenom se zkoušel, jestli funguje. Jo, takže tachometr a takový blbosti, potom třeba se čistil kryt světla, aby byl pěkně normálně jarovou vodou a namazal se silikonovým olejíčkem, aby se to vpilo a aby to bylo pěkný. Tady třeba těsnění do tachometru. Potom se leštili brzdy bubnové, rozebírali, umývali, já to už jsem netočil, protože to je prostě klasika, to se rozebere, umije, jo, a toto. Tam se někdo ptal na brzdy, tak jediná věc, co mi napadla k brzdám, když vám to blbě brzdí, že jo, tak logicky si to musíte přitáhnout na tom lanku, to potom ukážu, až to budu skládat, to vzpomenu. A jinak musíte zkontrolovat stav brzdového obložení, to je tato černá věc. Toto brzdové obložení v ideálním případě by mělo být zároveň tady s tím menším průměrem, tady s tím odskokem toho hliníku, mělo by být zároveň. Tak aby to bylo úplně těsně, jo, aby to nešuchalo, ale nepřibrzďovalo, aby to bylo úplně těsně. Potom vlastně, když zmáčknete, tak ten klíč, to je to, co se otáčí, vám ty brzdy rozevře, já to zmáčknu druhou rukou, no takhle, vám ty brzdy rozevře, čímž pádem vlastně oni zvětší průměr oproti tomu bubnu a začne to brzdit. Takže čím kvalitnější obložení máte, tím vlastně kvalitněji dojde k tomu, že vám to brzdí. Pokud už máte obložení světý, tak vlastně vy zabrzdíte na maximum, ale to obložení vám bude třeba jen přibrzďovat, protože prostě se dostanete třeba teprve na průměr o trošičku větší než ten buben. Jo, takže to je asi tak jediné, co bych mohl říct k brzdám, jinak jako fakt nevím, ta babeta prostě není žádnej top speed formule a nikdy to úplně super brzdit nebude. Další věc. Třeba jsou vyvložkované tlumiče, jo, tady se prostě vyvrtala díra, dala se tam silon, jakože to se musí sehnat vždycky někde, jo, týká známý, jo, takže takhle, aby se nelámali, jo, jinak tohle to se ještě dneska natře na zelenou, už to budu natírat, doufám, že se to povede, jo, takže další věc, co mě čeká, pak jsem třeba ještě dokoupil šrouby, co budu potřebovat na babetu, různý, jo, takže další taková věc a to je asi tak všecko. Druhá věc, co jsem vám chtěl ukázat, je tenhle ten kabátec, co jsem si koupil na Bazoši. Je to originál, prej, tam psal pán od STB, nebo tady těch tajných státních služeb za minulého režimu. Je to nepoužívaný, je to uloženka, když se pojáte třeba pak na pásek a to, jo, tak ten vůbec není používaný, je úplně novej, jo, tam nikde není ošuchaný od té přesky. Tady vlastně z druhé strany je pak taková přeska. Jo, tady, nikdy není ošouchaný od té přesky a to, takže takový to kabátec, jo, z právé kůže, jsem pořídil potom na babetu, na tu vojenskou, ještě k ní nějakým způsobem pak udělám retro kokosku, takže si ho tady pak někde musím hodit, jo, takže to jsem vám chtěl ukázat, retro kabát, to je ta druhá věc po těch chromech. Tady mám ještě tu krabici těch dílů, takže vám teďka zkusím ukázat vlastně, jak dopadly jednotlivé díly v mezičase. Tady máme třeba rámeček na světlo, který je celkem hodně nice. Co tu máme dál? Dál tu máme malé pružiny na tlumiče. Je taky hodně pěkný.
Jinak není to znova chromovaný, jo? Je to jenom rozlešťovaný. Kdyby se zase někdo po 150. ptal, jak jsem to leštil, tak se podívejte na video, kde leštím výfuk a všechny díly se leštějí úplně stejně. Akorát jde o to, že ten díl leštím třeba 30-40 minut, jo? Takže ano, zežere to elektriku, zežere to čas, ale ten výsledek je potom pěkný, jo? Normálně na různých prostě takových těch plsnatých kartáčích dávám na to různé takové ty leštící pasty, to si můžete koupit. Já většinou to nekupu, protože se jich plno válí tady v dílně, už jsou staré různě, takže to vždycky nějak prostě rozředím, aby se by to teklo a nakývám to tam, takže já v podstatě ani nevím, čím to leštím, jo, jen tak pro vaši zajímavost, prostě jak jsem ukazoval, taková ta zelená a podobně, jo. To jsou páčky brzdový, že jo, to jste určitě poznali. Takhle jsem to pozabaloval, jo, tady to je jasný, co to je, že jo, to je ten rámeček na přední nárazník. Tady budou, jo, tohle to je na plyn, jo, to je hliník, tohle to je hliník a vidíte, jak je ten hliník vyleštěný, jo, takže i hliník se dá vyleštit. Držáčky, páčky, jo. Tam máme dál, to bude taky takový, jo, taky držáček páčky. A tady budou teďka ty držáky řídítek. To je všecko stejný, vždycky spodní a vrchní díl. No, další, jo, tohle to je koncovka rychlopalu. Jo. A co to má, jo, a teďka tam budou jenom dvě už tady ty zase spodní a vrchní díl. Spodní díl a vrchní díl, oni jsou teda leštěný tady ty, ale ono to nebude stejně vidět, jo, takhle se to vždycky spojí a ono to drží řídítka. Hus, tady jsou pak ty šroubky, jeden z nich je zlomený, co drží oblatník, tak jsem ho takhle zkrátil, srazil hranu, původně má být dlouhý takto a teď mám dlouhý takto, takže jako doufám, že na nějakým z těch míst toho použiju, když ne, tak ho budu muset koupit novej, což se mi zase kvůli jedné blbosti nechce jet do Krnova. No nic, a takže odhaduju, že to tam bude prostě takhle daný. Tak, tak. A teď takhle se to pootočí na tu díru. Jo, takhle se to pootočí. Tu má se prostrčí šroubek a utáhne se to a bude to dobrý. Jinak šrouby, když dáváte, tak je dávejte vždycky nový, jo, pokud možno. Jakože fakt je lepší si zajít do toho železářství, koupit si tam ty šrouby nový, ono to není drahý ty šrouby a je to prostě stokrát lepší, než abyste používali ty staré, hnusné, zrezavělé a já nevím jaké šroubky, jo, vždycky dávejte prostě šroubky nové. Tady byla taková větší nános barvy, takže se to prostě takhle oloupe, jo. Aby se tam mohla v klidu vsunout tady tato věc, tak pěkně. Pružinku. Je to suchý? Jo, je to suchý, ale ještě je to furt takový nagumovatel. Jak to bylo v té garáži, tak to blbě vyschlo, no. Jo, že to je takový... Netvrdlý, že? No, není to ještě úplně vytvrdlý, no. Je to suchý, ale není, je takový ještě pořád trochu nagumovaný, no. Tak jo, vidlicu máme složenou. Tak, teď se pustím do natírání těch tlumičů. Rozhodl jsem se, že ty tlumiče dám na zelenou, abych tu zelenou ještě trochu víc zvýraznil. A natřu si ty tlumiče, jestli to teda nějakým stylem půjde, protože jak říkám, ta barva už je poměrně dost vodová. A pak se pustíme do dalších věcí. Takhle vypadá ten tlumič po první vrstvě, vidíte, že tam prosvítá a není to úplně top. Takže si tu barvu ještě pořádně ode dna nabereme a uděláme zase druhou vrstvu. Tak, šlapátka je taky potřeba poskládat pěkně. Takže vezmeme klíč a utáhneme to. Je to tam jaksi divně leze, ty vole, to jsou zase šlapátka. Ach bože, já nevím, oni neumí vyrobit už šlapátka, hlavně, že tam je vždycky psané originál výroba ČR všude, ale šlapátka se rozpadají už teď, ty vole, a to se na nich ještě nešlapalo. Tak, máme i pravé šlapátko.
Jo, takže složí se ten tachometr vlastně, jakože tachometr, těsnění, plast. Potom je tady ten, to železo, no ten, nevím co to je zač, co to drží. A ten na to má přesně udělaný takový vibrání tady, aby to do toho tak zapadlo. Ty novější typy mají i ten přední háček, což je vlastně háček, který drží potom odrazku. Pak je tam vlastně nějaká podložka a matička, která drží ten tacháč. A máme vlastně složený tachometr. No, dáme tam stojánek. Tady vezmeme čep na stojan. Prostrčíme ten stojánek normálně, jak má být. Vzporu dáme čepík. Musím mu tam nechce hajzlíkovi. Tak, prostrčíme čepík a zajistíme ho takovou segrafkou. Tak, máme tam stojánek. Jo. Ještě musíme dát akorát potom pružinu. OK, minule se mě ještě někdo ptal na oranžovou barvu. Já jsem mu slíbil, že mu to řeknu. Takže, je to od Primalexu, oranžová barva. Je na ní takový ten tigr nebo lev, nebo co to je, co drží v hubě, takový to klepátko, jak kdyby od dveří. Oni to tam teďka tak všude mají. A je to lesklá oranžová a není tam RAL, je tam napsané odstín P7552. Jo, Borče, řekl bych ti aj RALko, ale RALko tady nikde není. OK, takže dneska je to v prdeli, protože vlastně musím vám ukázat. Tady je, nevím, jestli to bude vidět, teď to je vidět, otisk, jo. A tady je otisk, barva v piči. Jde vlastně o to, že ani kola jsem nemohl obout, protože tady to dělá to samý, jo. Tak to dopovím. Jde vlastně o to, že ta barva byla nastříkána, byla nechána venku, schlo to, to jste viděli v minulém videu, a pak se vlastně ta barva, nebo všechny ty věci nabarvené dali sem, tady do té garáže, jenomže. Už se nám to stalo i u druhé babety, tam jsme to pak museli přelakovávat, protože tam ta barva to neustála a celá se zvlnkovatěla, takže naštěstí tady se nestalo nic takového. Jde vlastně o to, že ta barva uschne na povrchu, ale uvnitř zůstane jako kdyby tekutá. Vy to nepoznáte, protože na tu barvu sáhnete a ona je suchá. Jenomže potom, když s tím začnete manipulovat, na přenášení a tak je to v klidu, ale jakmile s tím začnu manipulovat, jakože bych chtěl něco někde montovat nebo prostě utahovat, abych si to pořádně podržel a to, tak se stane to, co jste viděli na tom rámu. Tudíž dneska nemůžu nic dělat, jo, nemůžu udělat vůbec nic, chtěl jsem obout kola, nemůžu, protože kdybych, jakmile bych začal vlastně, tady mám takový byč silonový natahováky pneumatik, prostě orilo by to být tu barvu úplně pryč dolů, nemělo by to žádný smysl, jo, musel bych to se sundávat a lakovat, to nemá prostě význam. Bohužel s tímhle se nedá prostě nic dělat, musí se to nechat, ať to prostě uschne, ať se to pořádně připraví, takže dneska jsem prakticky skončil, jo. Takže jak můžete vidět, vždycky se všechno naplánovat nedá. Teď jsem se sem dostal asi po týdnu, abych něco udělal, měl jsem dneska dost času a prakticky stihl jsem udělat pár věcí, jakože složit šlapátka, nějaký tachometr, vidlicu, a to je prakticky jediné, co jsem stihl udělat. Pak jsem to vyskládal ven a musím to nechat bohužel schnout. Nemůžu s tím nic jiného udělat, bohužel. Štve mě to, ale zase už jste viděli na tom rámu. Naštěstí je to na boku, že to bude zakrytý plastama a nebude vlastně to nějak jakože viditelný, jo, snad. Takže bohužel, ale musím to nechat schnout ještě. Jinak ptáte se zase na video. Já vůbec nevím, jestli tohle video vydám, takže pokud se na ně díváte, tak sorka, že tam nebyly žádný zajímavý věci, že jste nic zajímavého v podstatě neviděli. Bude spíš jenom o takový informační vlog, abyste věděli, co se vlastně dělo. Protože, jak říkám, dostal jsem se sem, že budu konečně dneska celý den skládat a prostě myslel jsem si, že složím prakticky skoro celý rám, protože to už pak odsýpá rychle. A jak vidíte, tak prostě zase se stala nějaká, prostě to by, a ono to není, prostě, já nemám slov, prostě musí se vždycky něco pomrdat, no, takhle vám to řeknu na rovinu, jako, bohužel. Tak jsem aspoň uklidil garáž ještě a jakože ty desky, co jsem tu měl a tak, no. Každopádně, ptáte se pořád na to video s motorem. Lidi, já vím, že to video s motorem chcete, to skládání, já mám něco natočeného, ale psal jsem to už asi 10krát a spoustě lidem na Facebooku. Já nemám výbrus. Já jsem tam dal válec na výbrus a nemám výbrus, jo. Musím počkat, než mi ho ten pán udělá.
Je to v Krnově, v opravně na motorky, mělo by to být, říká mě, že to bude údajně hotový už vlastně, byl jsem tam před minulý týden, mělo to být minulý víkend se to dělat a toto pondělí to mělo být, myslím, hotový. Nebo už je to ještě o týden navíc, teď si nejsem jistý, ale myslím, že toto pondělí jsem si pro něho měl jet. Nikdo nezavolal, dneska máte neděli, takže vlastně celý týden uplynul zase, už jsem ho měl mít týden doma ten výbrus a bohužel furt není. Takže zítra je pondělí, takže to nechám asi tak do úterka, do středy. Budu tam muset zavolat a budu se muset zeptat, jo? Video o motoru, prosím vás, bude hned, jak budu mít výbrus. Ukážu vám skládání výbrusu, jakože skládání válce, dávání pistů a takových těch věcí. To mi chybí dotočit, dostříhat a udělat. Až budu mít ten výbrus, tak ho udělám. Takže neptejte se pořád, kdy bude, já to sám nevím, protože nemám ten výbrus a nemám o něm žádné zprávy, prostě. Nevím, no, takže se to teďka celkem komplikuje poslední dobou. Přemýšlím, co bych ještě udělal, ale já v podstatě nemůžu udělat už vůbec nic, protože už potřebuji skládat a na to nemám prostě vytvrdlou tu barvu, no. Takže asi tak, no. Tak jo, to by bylo asi dneska úplně všecko, já už nevím, co bych k tomu dodal, takže jenom takový kratší informační vlog, nebo jak bych to řekl, abyste věděli teda, co se děje, protože se ptáte, kde jsou videa, nebo kde je motor a takhle, takže teď jsem vám to všecko vysvětlil, abyste věděli. Další video bude někdy v průběhu teďka týdne, budu sem jezdit asi 2 dny ještě, nechám to tady vytvrdnout pořádně tu barvu, protože nehodlám to lakovat znova a nechám to radši pořádně vyschnout, kurva, zase mi něco žere, a až to vyschne, tak potom vám dotočím to zbylý video. To by bylo dneska už úplně všecko, takže se mějte a zdarec.